Dobrý den, Taši Dele, vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatosti Dalajlamovi se dostalo bouřlivého přivítání při návštěvě indického Ladaku. Na celém světě proběhly oslavy 88. narozenin jeho svatosti Dalajlamy. Sestra tibetského politického vězně Dorje Tashiho vyjádřila obavy o jeho zdraví. Čína zakázala náboženskou akci v Tibetu a zatkla její organizátory. Ústřední tibetská správa poblahopřála kanadskému poslanci Arifovi Viránímu ke jmenování ministrem spravedlnosti a generálním prokurátorem. Poslanci tibetského exilového parlamentu ukončili advokační cestu po Evropě. Tibetská exilová ministryně zahraničí se v Tokiu setkala s podporovateli Tibetu. Ústřední tibetská správa uspořádala Mezinárodní fórum tibetské mládeže. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy pro Severní Ameriku se setkal s českým velvyslancem v USA. Podporovatelé Tibetu v Seattlu se sešli s kongresmankou Kim Schreierovou. Jeho svatost Dalajlama v srpnu navštívil Leh v Ladaku v severní Indii, kde se mu dostalo vřelého přivítání. Zavítal do místního hlavního buddhistického chrámu Jogkang a doporučil místním obyvatelům, aby se snažili udržet vzájemnou harmonii mezi náboženstvími a aby měli na paměti, že i když se někdo málo zajímá o náboženství, může čerpat ze světské etiky. Jeho svatost se také setkal s řadou tibetských muslimů z Lehu, kteří dříve žili v tibetském hlavním městě Lhase. Více než 5000 Tibeťanů z tibetské osady Sonamling a z blízké tibetské dětské vesničky si přišlo poslechnout výklad jeho svatosti Dalajlamy o zachování tibetského jazyka. Místní Tibeťané přivítali jeho svatost tibetskými písněmi a tanci. Jeho svatost dával třídenní učení o 37 praxích bodhisattvů pro více než 45 000 osob, po kterém následovala iniciace na Avalokiteshvaru. Poslední den návštěvy uspořádali místní buddhistické asociace obřad za dlouhý život jeho svatosti Dalajlamy. U příležitosti 88. narozenin jeho svatosti Dalajlamy se Tibeťané pod vedením ústřední tibetské správy sešli na nádvoří jeho chrámu na největší oslavě roku. Jeho svatost Dalajlama se oslavy zúčastnil spolu s významnými politiky z Indie a Tchaj-wanu, se zástupci 3 demokratických pilířů exilové administrativy, členy vlády, poslanci parlamentu a dalšími hosty. Jeho svatost Dalajlama promluvil ke shromážděným o svém celoživotním závazku pomáhat druhým a zdůraznil, nakolik je takový přístup potřebný. Vážený host, místopředseda tajvanské parlamentní skupiny pro Tibet Hung Sun Han, ocenil úlohu jeho svatosti při obhajobě demokracie a svobody Tibetu a spokojeného života na planetě Zemi. Siťong Pempa Tsering a předseda parlamentu Sonam Temphel přednesli prohlášení Kashagu a tibetského exilového parlamentu. Na programu bylo rovněž kulturní představení tibetských škol, regionálních tibetských sdružení v Dharamsale a Tibetského institutu múzických umění TIPA. Podobně tento den oslavili Tibeťané a přátelé Tibetu v různých částech světa, včetně tibetských exilových zastupitelských úřadů ve Washingtonu a Bruselu, na Tajvanu, v Japonsku, Austrálii, Rusku, Mongolsku a ve Francii. Oslavy 88. narozenin jeho svatosti Dalajlamy ve Washingtonu se zúčastnila zvláštní koordinátorka USA pro tibetské záležitosti Uzra Zeyaová. Jeho svatost také napsal srdečný děkovný dopis všem gratulantům, ve kterém je ujistil, že hodlá žít více než 100 let a že je odhodlán i nadále sloužit druhým.
Podle nedávných zpráv z Tibetu byla sestra Dorje Tashiho, známého tibetského podnikatele uvězněného na doživotí na základě vykonstruovaných obvinění z úvěrového podvodu, spatřena na videu, které se ihned začalo šířit a ve kterém vyjadřuje hluboké znepokojení ohledně bratrova zdraví a žádá o povolení k návštěvě. Na videu říká, že jí bylo zakázáno napsat bratrovi dopis, byly jí zrušeny návštěvy ve věznici a čínští úředníci jí vyhrožovali, že jí zakážou veškerou komunikaci nebo že ji uvězní, pokud bude na svých požadavcích trvat, když úřad vyzvala, aby s její žádostí naložil v souladu s ústavou. V posledních 3 letech jí úřad veřejné bezpečnosti v Lhase nedovolil navštívit bratra ve vězení. Po opakovaných žádostech jí byl v roce 2021 povolen jeden videohovor s bratrem. Následně jí byla zablokována veškerá komunikace. Dorje Tashi byl zatčen 10. července 2008 pro podezření z poskytování darů tibetským exulantům a skryté finanční podpory tibetských demonstrantů. Podle zprávy organizace International Campaign for Tibet čínská policie v severovýchodním Tibetu zasáhla do důležitého několikadenního buddhistického rituálu obřadu Kalačakry. Obřad zastavila a zadržela jeho organizátory. Na místo, kde se měla akce konat, dorazila početná skupina čínských úředníků doprovázena ozbrojenou policií. Zničili pískové mandaly a zastavili tak iniciace a donutili Aty Rinpocheho, který obřad vedl, aby odešel. Policisté odvedli organizátory k výslechu a strkali do davu věřících, bili je a nařizovali jim, aby se vrátili domů. Podle dostupných zpráv měly rituály v prefektuře Kolho v provincii Čchinghaj pod vedením Aty Rinpocheho trvat 4 dny. Organizace International Campaign for Tibet na svých webových stránkách také zmínila, že některá tibetská média přinesla zprávu o zrušení obdobného obřadu Kalačakry, který měl vést Gundhang Rinpoche v prefektuře Kanlho v provincii Kansu. Předseda tibetského exilového parlamentu a Siťong Pempa Tsering blahopřáli kanadskému poslanci Arifu Viránimu ke jmenování ministrem spravedlnosti a generálním prokurátorem a vyjádřili vděčnost za jeho vytrvalou podporu tibetské věci. Tibetská parlamentní delegace úspěšně zakončila své oficiální turné po Evropě s cílem zajistit podporu pro Tibet. Tibetští zákonodárci prezentovali tibetskou otázku vládním i nevládním organizacím v Berlíně, setkali se zástupci Schwarzschillingovy nadace a navštívili čínskou sekci německého ministerstva zahraničí. Tibetská parlamentní delegace uskutečnila také návštěvu nadace Friedricha Naumana, při které došlo k výměně zkušeností a diskuzi o závazcích nadace a tibetského exilového parlamentu. Tibetská exilová ministryně zahraničí Norzin Dolma podnikla týdenní návštěvu Japonska. V doprovodu zástupce jeho svatosti Dalajlamy se setkala se zástupci organizací podporujících Tibet, diskutovala s nimi o plánech ústřední tibetské správy a požádala je o jejich názory a spolupráci. Významnou součástí programu bylo setkání s předsedou a členy japonské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. Ministryně Norzin Dolma rovněž navštívila 2 univerzity, hovořila se studenty a zástupci fakult o otázce Tibetu, poskytla rozhovory médiím a promluvila na tiskové konferenci. Jako hlavní host přednesla proslov na 2. mongolsko-tibetském kulturním a náboženském sympoziu na Tokijské univerzitě, kde své práce prezentovalo více než 15 akademiků. Sympozia se zúčastnilo přes 100 účastníků. Tibetské exilové ministerstvo zahraničí uspořádalo v indické Dharamsale Mezinárodní fórum tibetské mládeže. Jeho svatost Dalajlama zaslal účastníkům fóra video, ve kterém vysvětlil, že tibetská otázka není jen politická záležitost, ale jde také o nastolení míru ve světě pomocí výcviku mysli na rozumovém základě. Slavnostnímu zahájení předsedal Siťong Pempa Tsering a zúčastnili se ho vysocí představitelé ústřední tibetské správy. Zakončovací ceremoniál proběhl za předsednictví exilové ministryně zahraničí Norzin Dolmy.
Si-ťong vyjádřil potěšení a naději, že tibetské hnutí bude díky fóru posíleno. Dodal, že nyní odpovědnost za hnutí spočívá na ramenou této generace a řekl, že fórum jim poskytuje příležitost k interakci a poznávání Tibetu i dalších záležitostí. Fóra se zúčastnilo přes 100 mladých Tibeťanů z více než 16 zemí. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy se ve Washingtonu setkal s velvyslancem České republiky v USA Miloslavem Staškem. Během setkání vyjádřil zástupce jeho svatosti vděčnost lidu a vládě České republiky za jejich neochvějnou podporu spravedlivé věci tibetského lidu. Dále ocenil zásadní postoj, který Česká republika zaujímá k lidským právům a sebeurčení. Tento přístup by měl napodobit celý demokratický svět, aby bránil mezinárodní řád založený na pravidlech a měl by vyzvat autoritářské režimy po celém světě, aby přestali potlačovat svobodu a základní lidská práva. Velvyslanec Miloslav Stašek vzpomněl na setkání s jeho svatostí Dalajlamou v době, kdy působil jako český velvyslanec v Indii. Přislíbil, že nepřestane podporovat jeho svatost a tibetský lid v jejich spravedlivém boji za obnovení svobody v Tibetu. Členové tibetské komunity v Seattlu se setkali s kongresmankou Kim Schreierovou a požádali ji, aby ve sněmovně podpořila návrh zákona o Tibetu předložený oběma politickými stranami. Informovali ji rovněž o zhoršující se situaci v oblasti lidských práv v Tibetu. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Dže Če.